Ono je to na jednotkách Lego Spike a na těchto dříve bez jiného firmwareu nešlo. Je to naprogramované v Pythonu a je to celkem jednoduché, prostě je tady volant a plyn jakoby a dá se s tím takhle jezdit. Dá se tady potom ještě přidat nějaká další věc a to se potom dá používat takhle. Wow, to znamená, počkej, ono to střílí nebo ne? No, když se tam dá nějaká gulička nebo něco, tak to může střílet. Jasně, super. A proč se jmenujete Draci v práci? No, ten název jsme prostě tak vymysleli. OK, a ještě se zeptám, jak dlouho ti to trvalo? No, asi tak možná 2 hodiny. Super, tak to je docela slušný výkon na takového superového robota. Díky moc, Draci v práci 163.